Maruško, vítám tě v Napajedlích. Věděla jsi, že v Napajedlích se nachází hřebčín, který se proslavil největším chovem anglického plnokrevníka v Evropě? Ano, ten já moc dobře znám. Točila jsem zde i spousta filmů. V těsné blízkosti tohoto hřebčína se nachází starší domek, který bych ti dneska rád ukázal. Výborně, tak pojďme se na něj podívat. Super. Dům je v současnosti o dispozici 3+1, obyvatelné ploše 130 metrů čtverečních, na pozemku 730 metrů čtverečních. Má obrovskou půdu 100 metrů čtverečních a pod domem jsou i tyto parádní sklepy a místnost pro zlobivé manželky. Davide, udělej z toho vinný sklípek a už mě tady má nedostaneš. Tak to jo, co na ní říkáš? Já ti nevím, Davide, já bych to možná zbourala. I to je samozřejmě jedna z variant, ale myslím si, že rekonstrukce zatím vyjde mnohem výhodněji. Ukázal jsem vám, co jsem mohl, ale tu správnou atmosféru přijďte na sád osobně. Budeme se na vás těšit při prohlídkách. Mé jméno je David Kašný a jsem váš férový makléř. Možnosti financování s vámi proberu já a mé jméno je Marie Sichrová.